Krásný den. Tohle video bych chtěla věnovat tomu, proč často právě v našem partnerském vztahu zažíváme ty největší životní výzvy i ty nejstrašnější pocity. S člověkem, kterého jsme si vybrali, se kterým jsme pravděpodobně prožili velkou lásku, velkou radost, velké naplnění. Jak je to možné, že právě v takovém vztahu pak často zažíváme i ty nejhustější a nejhorší propady. Má to několik důvodů. A jeden je zřejmý. A s partnerem či s partnerkou pochopitelně trávíme poměrně výraznou část našeho života. A jsme si tímto způsobem často blíž než s kýmkoliv jiným. Tím, že sdílíme společnou domácnost, s tím, že sdílíme naše každodenní životy, že spolu trávíme víc času. Ať už je to aktivním, anebo třeba později i pasivním způsobem, kdy může dojít k tomu, že žijete tak jako vedle sebe. Ale to je jenom jedna věc. Hrají tam roli ještě další. A sice často partnera či partnerku podvědomně či vědomně nutíme, aby byli tou nejlepší verzí sebe. Vnímáme, kde je jejich potenciál a nějakým způsobem po nich vyžadujeme, aby jej žili. A ono se to někdy ve vztahu může projevit jako kritika, může se to projevit jako nespokojenost, může to být prožíváno jako nepřijetí. A opravdu toho zažíváme nejvíc právě v partnerských vztazích. S cizími lidmi tolik ne. Má to i další důvod. A sice často, aniž bychom si to uvědomovali, ale právě v partnerském vztahu mnohdy ani my sami nejsme tou nejlepší verzí sebe. Jinak vystupujeme na veřejnosti s cizími lidmi, kde s větší lehkostí vstoupíme do toho, co vnímáme, že je dobré a užitečné. Ovšem, s dlouhodobým partnerem či s partnerkou si dovolujeme být přítomní i ve svých stínech, i ve svých propadech. A to může být třeba právě kritičnost, ostrost, nespokojenost, zejména ze strany žen, nebo nepřítomnost, určitá tvrdost, nebo to působí jako nezájem ze strany mužů. A přesně to se může dít právě v dlouhodobém vztahu. Logicky se do toho pak přidává každodenní život, péče o domácnost, péče o děti, pracovní stres a další stresy našeho života, které logicky s cizími lidmi také nesdílíme. V neposlední řadě bych chtěla zmínit i to, že často ten nejbližší okruh lidí začneme k nim přistupovat podobným způsobem, jako přistupujeme k sobě. A pokud máme například návyk být vůči sobě kritičtí, tvrdí, být nespokojení s tím, kým jsme nebo co jsme dokázali, tak je dost možné, že po určité době ve vztahu stejně začneme přistupovat i k našemu partnerovi či partnerce, a nebo pak později i k našim dětem. Takže pokud například o sobě nemáme příliš vysoké mínění a nejsme moc sebevědomí, jsme vůči sobě kritičtí, je dost velká šance, že tuhle kritičnost budeme zažívat i projevovat vůči partnerovi či partnerce a vůči našim dětem. Protože oni už jsou nám tak blízko, že je prožíváme jako sebe. A proto často lékem na zlepšení vztahu je i láska k sobě. Většinou, když chceme zlepšit vztah, tak já doporučuji dívat se na dvě roviny. Jedna, a na tu se většina lidí dívá, nebo ne většina, někdo zkrátka si řekne, už to nic nestojí, radši půjdu o dům dál, radši to ukončíme, tohle už není láska, tohle už není příjemný, tady už se necítím dobře, už to trvá dlouho, radši jdu od toho. To je jedna možná strategie, jeden scénář. Další je, že si řekneme, OK, tak už ten vztah nějak trochu vyčpěl, nebo drhne, vázne, trápím se v tom, vidím, že se trápí i partner, pojďme to zlepšit, pojďme to změnit, pojďme se podívat, jak udělat ten vztah lepší, jak ho udělat krásnější, pojďme lépe komunikovat, naučme se, jak se jeden druhého lépe dotýkat a pozvednout naši intimitu, a naučme se lépe rozumět jeden druhému, pojďme spolu znovu trávit kvalitní čas, choďme na procházky, dávejme si rande, jezdíme na výlety a zkrátka pracujme na vztahu. A tahle část je obrovsky důležitá. A v podstatě jsme ji měli udělat už dávno, než jsme se dostali do bodu, kdy zjišťujeme, že nám ve vztahu není dobře. A pak je tam další rovina. A to je ta, kdy se nedíváme nutně na vztah jako takový, ale díváme se na vztah, který máme k sobě. Protože tam objevíme obrovské množství věcí. Často objevíme, že nás to, co partner či partnerka dělá či nedělá, zraňuje právě proto, že my tam máme nějakou bolest, která je mnohem starší než náš vztah. Třeba máme pocit či strach, že nás partner opustí. Zlobíme se, když odchází a nerozloučí se s námi. A ono to může být nějaké dětské zranění a strach, který kdysi dávno byl spojený s odchodem rodičů. Například, tohle je příběh jedné ženy, která zažila v dětství, že její otec odešel od rodiny za jinou ženou. A ona nyní ve svém manželství vědomě i podvědomě prožívá strach, že její manžel odejde. A je to v podstatě projekce nebo aktivace té bolesti, která vznikla v dětství. A takových souvislostí ve vztazích prožíváme obrovské množství a často nejsme schopni identifikovat, že ty pocity, které se pro nás objevují, jsou spojené s naší vnitřní realitou spíš než s tou vnější. A proto pro kvalitu vztahu je velmi důležité začít se dívat i do sebe, léčit svá zranění, dávat láskyplnou pozornost svým pocitům, aniž bychom je brali nutně vážně jako realitu, ale uznat, co se v nás vlastně odehrává. A také sem patří schopnost s láskou opečovat sebe. Protože když to neumíme, tak to budeme stále znovu a znovu vyžadovat po partnerovi a partnerce. Dokaž mi, že jsem krásná. Říkej mi, že mě miluješ. Říkej mi, jak mě obdivuješ. Říkej mi, že jsem dost dobrý. Vyjadřuj mi to stále znovu a znovu. A zatímco bychom toto měli partnerovi i partnerce vyjadřovat, tak současně ta nenasycená potřeba lásky, pozornosti, obdivu, respektu se může objevovat jako neutišitelný hlad. A třeba, i když mi partner 10krát řekne, že jsem krásná a že mě miluje, nedostane se to dovnitř, pokud já si to sama o sobě nemyslím. A když já partnerovi řeknu, že je borec, že se mu něco fakt povedlo, že je úžasný, pokud on tomu sám v sobě nevěří, tak ani tato slova přijetí a chvály k němu naplno nedorazí. A proto je důležité vnímat i tu výživu sebe, láskyplné přijetí sebe, nebo láskyplné poznání a přijetí sebe. To jsou zkrátka faktory, které jsou pro spokojený vztah obrovsky důležité. A samozřejmě i pro spokojený život.